Evropský šampionát tahačů zamířil ke svému čtvrtému podniku letos už podruhé do Francie. Po vydařeném vystoupení na domácí půdě přijel na Nogaro jako lídr průběžného pořadí Španěl Antonio Albacete. Ověnčen 5 vítězstvími zatím prochází letošní sezónou jako největší favorit na zisk titulu. S tím ale určitě nebudou souhlasit jezdci Bagiry, Markus Bezigr a loňský šampion David Vršecký. Nejzajímavější momenty bitvy tahačů ve francouzském Nogaru uvidíte na programu Sport 5.